To je můj miláček a to je naše historie. To je traktůrek, který jsme si s otcem postavili asi v roce 1984 a snoubí celou naší rodinnou generaci. Protože zadní náprava je válečná kořist, kdy můj děda v roce 1945 ji vymontoval z nepojízdného autotraktoru Hanoma, který tady Němci při ústupu zanechali. Motor je Škoda Octavia, asi z roku 1950. By si zasloužil možná větší péči, ale je pořád v plném zápřahu. Tady jsme na bývalém statku, můj děda byl soukromý zemědělec, dalo by se říct statkář. Prostě jsem na vesnici vyrůstal a zemědělství patřilo k našemu životu. Otec to zdědil po svém otci, mém dědovi, a stal se opravdu významným konstruktérem a inovátorem v oblasti zemědělství, což vrcholilo potom konstrukcí a stavbou traktoru Škoda 180, který ho, dá se říci, proslavil a výrazně nám tato jeho pozice potom pomohla i v začátcích firmy, kde když jsme navrhovali nějaká řešení, tak bylo zřejmé, že jsou navrhována lidmi, kteří v zemědělské technice již něco dokázali. Odkaz mého otce je stále viditelný, protože on stál u základů většiny našich výrobkových řad zemědělských strojů. Jedno z přísloví, když někdo říká, hele, to se hejbe, to asi upadne, tak on říkával, krávě se ocas taky hejbe a neupadne. Když jsme firmu zakládali, tak jsme zdaleka neměli představu, kam je to možné dotáhnout. To nadšení té doby a ta chuť vytvářet nové věci bez jakýchkoliv omezení, ta byla tak obrovská, že jsme se prostě do toho vrhli a tvořili jsme, navrhovali, vyráběli. Impulzem pro zahájení vývoje kompaktomatů bylo zefektivnění předseťové přípravy na poli, proto Farmet nastoupil vlastně na trh s tímto strojem. Byl to možná jeden z našich úplně prvních produktů. My jsme ho navrhli zakázkově jako několik prototypů pro ověření na trhu. Oni to přijali velmi chladně, protože to nebyl jejich nápad. Tak jsme se pustili sami do testování, předvádění a ono se ukázalo, že jsme velmi rychle ty stroje prodali. Takže se z vývojové prototypové dílny stal výrobce zemědělských techniků s vlastním obchodem. K vývoji kompaktomatu jsem se dostal ve fázi, kdy začala být poptávka po širokozáběrových strojích, větší záběry než 8 metrů. V té době jsme měli stroje, které se sklápěly 2 boční rámy, ale tady byl požadavek, aby se sklápěly 4 rámy. V dnešní době už to sklápění funguje bez problémů. V podstatě obsluha použije jeden hydraulický okruh a ten stroj se automaticky sklopí i rozklopí. Dneska jsou na strojích velmi kvalitní materiály, tudíž stroje jsou lehčí, možná by se dalo říct i hezčí, jo, ale jináč v podstatě liší se to vyloženě jenom v detailech a v drobnostech. Ten stroj svojí univerzálností, možná jednoduchostí, dokázal se prosadit na všech trzích, kam jsme ho dodali a je velmi univerzální pro práci ve všech půdních podmínkách. Konkurenci kompaktomatu vnímám jako příležitost. Ukázat i něco víc, co je v nás, jako ve firmě, co vzniká v našich hlavách, v našich myšlenkách a mnohdy to jsou věci, které jsou daleko lepší, než přináší naši konkurenti. V druhé polovině 90. let byla na trhu velká mezera, byl velký zájem o secí stroje, především z řad začínajících farmářů, kteří hledali jednoduché a levné secí stroje. My jsme takový vyvinuli, dali jsme mu název BSK a byli jsme s ním poměrně úspěšní. Když přejdete po poli, tak u standardního stroje, který zpracovává půdu, to vidíte hned za tím strojem. Kdežto secí stroj, než vzejde ten porost, finálový výnos je až někde za 3/4 roku nebo za půl roku. Sice něco uděláme a teď dlouze musíme čekat a sledovat to, než se dozvíme, jestli je to dobrý nebo ne. Zhruba od roku 2005 se začala silně zvyšovat poptávka po diskových secích strojích a díky tomu vznikl zcela nový unikátní koncept modulárních secích strojů Falcon, který je velmi originální a nabízí zemědělcům velmi zajímavé možnosti. Zřejmě jsme asi první a jediní, kteří vytvořili secí stroj bez rámové konstrukce.
Většina konkurentů používá klasický páteřový rám a na něj posazenou násypku, tak my jsme udělali násypku samonosnou, kde vlastně na všechno na ní pověsíme. Dává nám možnosti integrovat vlastně do secího stroje další sekce na předzpracování půdy, zapravování hnojiva a tak dále. Takže to je vcelku velmi unikátní konstrukce, na kterou jsme pyšní. Precizní zemědělství je hlavní trend současnosti. V oblasti setí je ten trend velmi silný. My už dnes realizujeme výzkumně vývojové projekty v oblasti precizního zemědělství zaměřené na setí. Již v brzké době přijdeme s novými řešeními, které právě umožní využít prvky precizního zemědělství, které budou mít hmatatelný přínos pro konečné zákazníky. Mít dvě divize nebylo nějaké faktické rozhodnutí hned od začátku. My jsme začínali jako vývojová dílna, takže jsme vyvinuli celou řadu strojů pro naše zákazníky a když se nám ta oblast nebo ten produkt zdál zajímavý, tak jsme se pustili trošku hlouběji do toho oboru, do toho vývoje. A teprve asi po 5 letech fungování firmy se ukázalo, že lisování olejnin a získávání olejnin je pro nás tak zajímavá oblast, že jsme tomu přizpůsobili i pomalu rostoucí organizaci a vznikla samostatná divize. Začínali jsme s jediným lisem, který měl výkon 20 kg hodinově a možná jsme zlíželi k těm našim konkurentům, kteří měli lis, který udělá tunu, 2 tuny, 5 tun. My v dnešní době máme takové lisy, které jsou schopny udělat 8-10 tun hodinově. Člověk tady začínal u malých lisů a postupně přecházel na ty největší. Samozřejmě strojem, který nejvíc, tak je asi lis FS 1000 a následně lis FS 1010. Už v něm jsou obsaženy veškerá příslušenství, která dřív byla dodávána solo. To znamená, že ten lis je jakoby komplexní balík zařízení. Takže tohle je lis FS 4015, je to náš nejnovější lis a zároveň taky největší. Jeho kapacity v současné době jsou navrženy na nějakých 4 až 12 tun za hodinu. Motor, jenom pro představu, se tam dává 250 až 500 kW. Určitě do budoucna bychom se rádi v tomto směru pohybovali, jelikož jsme právě na trhu neměli takovýto stroj pro naše zákazníky, měli jsme nižší kapacity. Tento stroj nám právě dává možnost konkurovat i větším lisařským firmám, které takovéto stroje nabízejí. Zákazníky dost často ani nezajímá, jak vypadá přesně lis, kolik má kilowatt, jaký má utáčky, ale je zajímá především to, co vlastně můžou získat. Nejvíc asi se s zákazníkem diskutuje o provozních nákladech, o jejich vlastně přínosu, o zisku, o tom, jaký získají produkt, k čemu můžou ten produkt použít, kam se prodávají. Pomáháme mu někdy i vlastně v získávání dotací a můžeme jít ještě v tom, že mu ještě můžeme dodávat i komplexní budovu nebo můžeme dodávat další následné technologie, které zpracovávají olej třeba. Ta největší unikátnost asi je, že jsme podobným způsobem vyvinuli celou řadu extrudérů a asi nejvíce unikátní jsme v masovém využívání technologie kombinace extruze a lisování. Extruze jako velmi dobré přípravy před samotným lisováním. A to se ukazuje jako velmi perspektivní oblast, zvláště třeba při zpracování soji, kde se nám daří získat zakázky na velké technologie zpracování soji extruzí a následným lisováním rostlinných olejů. V té době, když jsem do firmy nastoupil, tak samotná extruze byla v plenkách. Věnovalo se tady tomu pan Mervart, který položil základy extruze zde ve Farmetu. Po mém příchodu jsem začal postupným způsobem prošlapávat cestičky tohoto procesu a v dnešní době dokážeme nabídnout plnohodnotnou takzvanou mokrou extruzi, kterou se vyrábí v dnešní granule pro kočky, pro psy, takzvaná technologie pet food. Rozdíly mezi výpočty extrudéru a lisů, řekl bych, že to je velmi podobné. Hlavní rozdíly jsou v tom, že u extrudéru nevytéká žádný olej z pláště, dále geometrické rozdíly, ale jinak je si to velmi blízké.
to nejpodstatnější je právě ten vnitřní návrh, ta optimalizace těch pracovních orgánů, šneků, které svojí rotací musí přenést energii do zpracovávaného materiálu a toto udělat zase nejlepším a nejoptimálnějším způsobem. To znamená spotřebovat co nejméně energie na to, aby ta kvalita krmiva byla co nejlepší. Konstruování a tvoření něčeho nového je pro mě největším zážitkem. Nejradši já trávím čas s kolegy nad počítačem, kde se vytváří nový výrobek a kde diskutujeme o jeho nadějích a rizicích a co by bylo potřeba předělat a upravit tak, aby ten výrobek byl nejlepší. To je můj chleba. Já si myslím, že jsem víc vizionář a designér než manažer. Máme tady možnost vyvíjet nové zařízení a i potom si tady na ten výrobek sáhnout, což firmy jako Automotive třeba ani nenabízí. Tahle práce je pro konstruktora jak náplň pracovní činnosti, tak ve své podstatě i koníček. Člověk nedokáže vypnout. Je k tomu teda potřeba velký nadšení, protože bez nadšení se nedá nic dělat. To pak ani nepřicházejí ty správný nápady. Musím říct, že bych velmi rád pokračoval právě třeba v oblasti vývoje secích strojů, protože mě tato práce velmi baví. Mám jakoby to štěstí, že pracuji ve firmě, kde si myslím, že majitel, který tu firmu řídí, je to člověk na správném místě a díky němu jsme všichni tam, kde jsme. Ve Farmetu jsem od roku 1992, kdy jsem nastoupil týden 14 dní po maturitě. V té době to byla opravdu malinká firmička, kdy byli 4 dělníci a 4 majitelé, v podstatě rodinný podnik, opravdu doslova se vším všudy rodinný podnik. Když jsme byli malou firmou, každého jsem osobně znal, mohl jsem ho osobně zapalovat a motivovat. Dneska je to složitější, protože je nás hodně, je nás více než 350. Myslím si, že to je velice dynamický ten růst, protože ve své podstatě v roce 2007 tady bylo 100 dělníků, během 10 let tady vlastně máme 200 a teď se snažíme díky prorůstové strategii dostat se na nějakých až 230. Mojí základní podnikatelskou poučkou je taková otázka, jaká je pravděpodobnost bankrotu firmy. Často se na to lidí ptám a oni váhají a tak jim tedy poradím, že je to 100%. Je jenom otázka času, kdy to bude. A tohle, když si člověk uvědomí, tak pořád pracuje na tom, aby řídil rizika, aby oddaloval ten nezbytný konec. Tím základním motem, proč vydržet, je poctivost. Poctivost k zákazníkům, je poctivost ke svým kolegům. My jsme zakládali firmu s otcem, ale již ne od začátku jako rodinou, protože jsme měli další 2 společníky, takže jsme tu rodinu neprotlačovali úplně jako na první místo, protože se firma nejmenuje Žďárský, ale jmenuje se Farmet. Dobrý den. Teď se trošku k těm rodinným kořenům vracím. Mé dcery neprojevily zájem ve firmě pracovat, ale je pokračovatel té rodinné tradice, toho designu těch zemědělských strojů právě v mém synovci. Model toho vedení budeme trochu přizpůsobovat k tomu rodinnému. První zkušenost byla, když mě bylo 14 let a to jsem tady dělal takovou zajímavou odbornou práci, že jsem osekával barvu z přípravků na lakování a uklízel areál, takže to byly takové práce pomocné. Vždycky mě táhla technika, takže technika byla směr úplně jasný už od začátku. To, jestli to bude spjatý nebo ne s Farmetem, tak to jsem dlouho jasno neměl, spíš jsem si vždycky myslel, že ne, že mě vždycky lákaly trošku jiné konstrukce, ale nakonec se ukázalo, že i v tom zemědělství, což je taková, bych řekl, dost často mylná představa v těch technických oborech, že si člověk řekne, to jsou jenom zemědělské stroje, ale ono navrhnout dobrý zemědělský stroj je poměrně dost složitý, protože stroj musí být odolný, spolehlivý, musí pracovat v extrémních podmínkách a už i dneska se v zemědělských firmách využívá poměrně progresivních metod, jako jsou analýzy konečno-prvkový, výpočty pevnostní, simulace, měření v reálných podmínkách, je tady poměrně sofistikovaná elektronika, takže se tady uplatňují všechny prvky v podstatě jako v automobilovém průmyslu.
Když jsem byl mladší, tak jsem se ani jako nepředstavoval, jak moc je to propojený, ale dá se tady opravdu najít hledat co zajímavého v tom technickém směru.